Oui, c'est un souvenir où tu as un coup de courage, puis c'est... Alors, ben, c'est un scénario, puis c'est un autre scénario. Mais pas au cas si, tu fais toi un jetco, c'est un... J'irai à l'équipita, pas ce fight. Un vrai problème. Pas ce fight, mais l'équipi. T'es au cas de ça. C'est un coup boulot. C'est vous tous les deux. Tac. Deux chiquitines de blues, là, t'es. Déjà. Restez. C'est un des mêmes. Ici, c'est nommé photographier le coulac. Ah, t'es pas hasard, tu sais, juste un mec. Donc, toi, tu fous le truc, c'est que c'est fatigué. Je me suis dit, par les idiots qui deviennent, tu peux y s'en, and this is say in the mental nation was it so yeah stage stage of the roger no to budu this is a no we should have some notes up this is me let's do it No, máte jistě už mnohých ohňů, máte i více kdyby, to štory, že je i cyklový smog, oheň, plameny tady jsou ještě větší. Já jsem zkusil tyhle ty. Už ty jsou s nimi, že bych jsem dal na tu střechu. Jak to, Není takový skvělý hudbě, no ale to asi hodně říct. No a o tom hodně neví to. Nevědí, takže to hodně máme. No a co je to tam, jo. No a teď jenom se čí, že to hoří jeho vnitř. Tak. No a teď to říjím tady, ale tady to prostě bude ořil šenku, když jde se vestu znova oheň, ten pamen, což tu hledit, hledit oheň, když to nebude ořet tak jako spoda a vejš. Že na to hodně ještě jeden oheň. Už to hoří jenom tady. Tak. Já to z toho se vidím i ten kouř, si myslím. Ten kouř je tady, jo. Tak já tady ještě vidím tento oheň. To je ostálo, no. Takže budu mít vážně těch kamenech, takže trochu panou. A hlavně vidět ten hňup, takže takhle. No,
对，就可以的呀，不收费。这个啊，这一，十三，都不收，随便去。是嘞，你不知道在想多少？这是 never。Aí, vem essas aspetos. Uma autorização da cá, ninguém mais chutou até hoje não vi bem. Tô em guia. Não é para mais, deixei. Talvez tudo, mas estamos a sair. Aspet, se. Nipa, boom. Namastê, tohoto. Ok. Abdu, spiet. Dove dobbiamo via? Nive super tadi? No, sì. Vždycky mačnu to, co se neměl. Závěstuji. Takže máme toho hnipa. O, jaký velký hnip. Okej. Okay. To je hnipe. To je to takhle, je to gamester, demel. Tak já jsem menším. Takže to budu, jo. Takže chceš jako skočit pryč, až bude to máš gameplay. Takže teď uděláme street, importovat do street, tak jdeme teda si ohni. Dáme tam. Není to. Oheň. Napasujeme to zase. Sedělo. Takže to bude šmikmo vyfocená. Tak. A je to vidět, tady budu přidávat to, když bude zacený moc vidět. Takže jsme. No, to budu se setem. Teď si jenom cestování dají do chvíli něco vidět, ne? Takhle, jdeme OK. Dnes ještě věsty. Boom, dnes ještě oheň. Stejný. Ne, co tady je? Teď si vypomůžeme. Děláme toto. A zmenšíme to. No, aby to nebylo. Jusova. Tu je na duchu. No. Jaká tu je čeho, když to řekne, tak nám bude střecha. Je to na zelce, takže žiju to. Aby to bylo duchu vidět, takže... Už je duchu jiný kaliber. Tento. Tak. Přesně, aby se to vešlo na tu zeď. Jo? Má je prostě nejako střecha, jo? Ale má to by se byla falešná. Takže to chytilo. To už se? Když to chytilo tady. Má se ty, co je jifra. Jenže ty, co mají fraf a viděli Daniel Fire tu hudbu, tak tomu říkám popavit pánazáce v falešní pizzerii, takže když to bude hořet takhle, to nemá nic samozřejmě, co bude zadat.
byl Pamenech. No a Guáš je říkal tohle. A teď on sečí udělá tohle. Já to si už jako dáte jako buď to je PNG nebo JPG, je tam tak najběl. A potom v těch fotkách si dát takovou tušku a pokud je to velké jako to, co teď vydržel ten, tak to zmenšíte, aby ta bíra, co je tady, aby to bylo u tuhletu úrovni. Ale ta bíra tam prostě nebude vidět, ale aby tam bylo tohleto. Jenom tohle si ohněm a tím dělí tím. Zase není moc vidět, takže tady no, se rozdí ohni. Takže tady tohleto je pokračovat ten 20, takže to jenom zmenšíte. A musíte se dát pozor, když chce, aby ta fotka byla fotka, anebo tak jako velký. Takže jo, uvidíme se ještě zatím, čus. Dobré. Takže, teď jsme tady tomato. Pošlím tu bio, aby to nebyla, takže no, mě se říct, že střih. Jdu si na tady to. Když se na tohle, opět fotku, tak to má být zhruba. Vím to, jak to pokračuje, když je tady. Ja, jo. Víte, tady to je. Bez bílý ty. Máte jasnou fotku. A tady dáte možnosti. Dáte uložit. Mám jsem to uloží. A máte to, že jo? Takže to je oficiální fotka. Takže jo, ujde se vyšle, zatím čus.